Ter um valor. A všichni jsou nové vrámčky, tak si to položím nějaký kamen. Tik, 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 tik. Jak nakryvo, jsem to dobrý. No, položím to si. A dobrý rok, tady začátky, nebo takový to, jak jsem vám slibovala ráno, ono ještě nevyšlo, ale brzy, ale brzy vidíte, to vidíte, takový nech zaschlej. Tak no, teď jsme právě na té chatě, už tu vrcholí party, už je to šalalala, tralalala, lalalala, lalalala. Ne, takže už je to také, tak jako, to je taková, taková ta atmosféra. Už to někdo odjel i přijel, to vůbec nevadí, že odjeli, to je to super. Abych vám to teď chtěla ukázat, jsem jim oznámila, že natáčím nově. Já vám to dokázat, co se s tím. Mám teda tu takový to spojení. Úplně nejlepší kostý na světě. Dobrý den, já natáčím. Dobrý den. Neber mám tam to natáčej. Neber mě ze zadu. To jednou bude vzácnost. Ahoj, tyky binky. To máš selfie? Ahoj, Páťo. Ahoj, ahoj. Lápo. Koukejte na to. Jídlo a jídlo a jídlo. A jídlo. A tačka. Tačka, Fanda, Lenka, teta Jana, mamka, Verča, Kamil, Kamila, tajíčka, Jorda, a jo. Dělám se to sere dneska. Pozdrav. Říkám, že mám blbou. Řekni, dejte mi odběr. Dejte jí odběr. Já jsem udělal odběr. Řekni to. Řekni, dejte jí like a odběr. Dejte mu like. Nedávejte jí lajky. Nic jí nedávejte. Prvněte se na ní. Ještě. Kamil, policajt. Někam jste jeli druhý den, ne? Byl těhotný. Kamil, policajt. Viděl, Fanda? No, nepil. Mirkáči, ty budeš bohatý. Pozdrav. Ty, hele, to je ono. Pozdrav. Nazar. Trazazí. To já ne. Pakáče, ne asi. Ne. Tady Meliška. Stejde kabel, jo. Meliska pošla. A tady je báčka. Ten už je živý, jo. Čoču, dýchá? Jo, dýchá. No, to je tak. Ale tohle celý veriko, pokud jsem tady kolikala, dejte like nebo odběr a uvidíme se dalšího. Bye bye, teda čau čau.